Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, Havlovská pakáži v Praze i ve Vídni. Nepochybuji o tom, že vítězství dobrého vlastence Hofra v rakouských volbách bylo ukradeno, zmanipulováno vídeňskou lumpenkavárnou. Cenné spojenectví mezi euroasijskými zdravými silami tak bylo alespoň na čas oddáleno. O tom, jak cenné to spojenectví mohlo být, svědčí i připravovaný blahopřejný telegram, poselství, které mělo být zasláno vámi, pane prezidente, prezidentu Hofrovi. Protože došlo k úniku tohoto poselství z prezidentské kanceláře na můj e-mail, poselství přečtu, a to proto, aby si česká veřejnost uvědomila, oč jsme přišli, co bylo v tomto případě všechno zmařeno. Vážený pane prezidente Hofre, dovolte mi, abych vám srdečně blahopřál k vašemu vítězství ve volbách ve Východní říši. Naplňujete mne nadějí, že nejen čistá slovanská, ale i germánská krev stále ještě existuje. Pravda, čekají vás veliké úkoly. V jejich řešení vám však moc rád pomůžu. A to nejen radou, ale i zasláním našich nejlepších expertů. Nejprve je však třeba zasadit se o zrušení sankcí proti našemu drahému Vladimírovi a jeho mírumilovné vlasti. Musíme světu odhalit, že se Rusové bránili ukrajinské agresi a rozpínavosti, i když to bylo na území Ukrajiny. Musíme také něco udělat s tou praštěnou Angelou. Bez tak je její krev naředěná nějakým tím východním ksindlem. Nás Čechy a vás, východní Němce, spojuje mnohé. Ať jde o lásku k útulnosti, k pivu, nebo speciálně vybaveným sklepům. Podobně jako my, i vy byste měli zasáhnout nejenom proti přistěhovalecké lůze, ale také proti degenerovaným liberálům. Naštěstí máte pěknou tradici zařízení, kam lze tyto osoby umístit. A já jsem ochoten vám poslat na tuto těžkou práci svého nejlepšího chlapce. Hoch už projevil touhu v takovém zařízení pracovat a řídit ho. Nerad se ho vzdám, mám ho rád. Rád s ním řečním na pódiu a vytáčím tím ty havlovské poseroutky, ale co bych pro naši národní věc neudělal. Nic si nedělejte z toho, že pocházíte ze skromných malých poměrů. Vzpomeňte, z jakých vzešel váš slavný krajan. A vidíte, Braunau nezná každý. Tak vyhrnout košile a do práce, drahý pane prezidente. Váš Miloš. Vidíte, přátelé, a o tohle všechno jsme přišli.